Do Aše přijel kinematograf Bratří Čadíků. Filmy se promítají v sadech míru. A letošní filmové promítání nabízí komedii Tři bobule, animovanou pohádku Mlsné medvědí příběhy a životopisné drama Havel. A jako hudební dokument byl do programu zařazen film Meky. V neděli 4. července od 7. večer zahraje kapela Rockin' Veterans. Je zde i možnost občerstvení. Promítání začíná vždy po setmění kolem 10. hodiny večer.